Díku. A že je to otrava. Bulíky, bulíky. Hanžičku, bulíky, bulíky. Bulíky, bulíky. Bulíky, bulíky. Bulíky, bulíky. A bulíky, bulíky. Bulíky, bulíky. A bulíky, bulíky. A bulíky, bulíky. Počkej to. A bulíky, bulíky. A oblikává. A bulíky. A bulinky. To je sranda, veď, na světě. To je srandy, Peter. Takovej Peter srandy. No to víš, jo. Honďo, Honďo, Honďo. Honďo, Honďo, Honďo. Kdo to tady je, děda, taky? Taky děda. No ty se chechtal, ono, že mu to zvedlo, víš. Takhle jsme se řechtali, jak to dobrý, víš, to je sranda. No to víš, jo, budeš běhat. Brzo budeš běhat. To bude lepší, víš? No, to bude lepší. On právě dělal, tam něco má, víš? Tam něco má. Co to tam máme? Co to tam má, Kája? Co to tam má? Vem si to. No vem si to. No vem si to. No jo, no vem si, no je to miminko, venčičku. Si musíš čuchnout. Jo, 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 buď. Buď. No ty tlačíš něco? No ty chceš dupat. Chceš dupat těma nohama, víš? Dupat nohama. No jo, dupat nohama. No jo, a ta špitovka, to je teda ošklivý, to jsme to udělali. To jsme to udělali do repeta. A co takové? Leze hnědopich, neví kam by pích. Leze hnědopich, neví kam by pích. Leze hnědopich, neví kam by pích. Leze hnědopich. Ne, už toho má dost. Je toho už dost, viď? Řekněte, už je toho dost. No. No co povíš? No pověz nám něco. No pověz. A ten přístroj ho fascinuje. Teda. No, i televize. A podívej, co mám tady. Hele, Honzíku. Honzí, a co tohle? Podívej. A co tohle? Tohle. To je jedno. To bude fotograf. Máš něco v kalotech, viď? No to nevím, teď teď máma přebalovala. Tady byl pes, no to si dobře poznal. Aby mu nebylo tady do toho pekru. Nazdar, Venda. Vždycky kouká na televizi.